Tak čau, tady je tady ke Michal, vítám vás u 64. dílu mojí nekonečné série a v tomhletom díle, jak jste ještě poznali z názvu videa, budeme dělat pumpkin, popřípadně jestli to stihneme, tak i melounovou farmu a možná ještě to stihneme i potom nějak nadizajnovat, že se u toho postavíme nějaký přístřešek, představoval bych si to zhruba v podobným stylu, jak je tam u bambusárny. Čili já to asi nebudu dneska díl protahovat, tak na úvod nemám co říct, jinak dneska máme středu 18. února a je 11 hodin dopoledne a já si pouštím stopky, čili tak stopky běží. A já si teda teďka, jo, kde bych to ještě chtěl postavit, zhruba někde, docela se nám to teďka, že teďka nevím kde. Teď to už je plný, se už bych nic moc nestavil. Tak potom časem plánuje jeden velký projekt. Díře, čili tam taky nic. Čili já bych to možná posledně dáme za kurníkem, by jsem to udělal. Tak jo. Vždy nemám problém, čili teď si hodíme perlu a rovnou si skočím pro tu dýni, která tady už straší mrtě dlouho. A kterou jsem si tady právě schválně nechával z tohohle důvodu. Tak, dýni máme. Právě z tohohle důvodu jsem si ji tady jako dlouho nechával. Mluvil jsem už o tom v minulém díle, když jsme byli v rozkoumávat tu poušť. Díl jsem točil předevčírem. Tak jo. Čili skočím. Skočím si pro věci. Tohle. Jo, paráda. Pumpkin. A nevím si to tam, nevím si to postavit. Pisny si vezmu. Resonc nějaký vezmu. No je to sem tam ještě. Tak. Cvak. Čili to co to chtěl. Určitě melouny si budu vzít. Půjdu vzít. Nemám kde. Doufám, že je mám. Tak tady nejsou. Tady dobrý. Aspoň něco mám, což je paráda. Kokobíny nechci, tyhle. Já jsem ty melony tenkrát nevzal z toho. Z té české jsem byl hlubšej, no já jsem měl za to, že jo. No, už koukám do vesa melony. Kobostoun. Ten ne. A nic, tak zatím si vezmu nějaký redstone určitě. Nějakou páčku, to se bude hodit, čili nějak tyčku si jednu půjčím. Půjčím si jeden kámen. Uděláme si páčku. Paráda. Dva repeatry si vezmu, když se budou určitě hodit. Tady nejsou, tady. Jeden. Třeba dva aspoň. Čili si ještě skočíme dodělat, čili já si vezmu ještě nějaký redstone. I běhám od ničeho k ničeho, já vím, ale čili to bude ještě. Mám trošku koukám do toho mesa, má jenom jedna tyčka, jednu tyčku se ještě budu muset udělat, čili klidně tady odsaď. Schválně ty přípravy mám takhle na kameře, ale jste viděli, co všechno to obnáší, tak výborně, tyčky uklidíme. Kámen potřebuju hladkej, tady není. Tady je. Jo, proč jsem si ho nevzal. Tak. Uděláme ještě ten repeater. Mám už takový připravený design, jsem si to samozřejmě za kamerou zkoušel. Jo, ještě potřebuju jeden redstone. Z toho staku si brát nechci, tak si chci někam vložit na to, čili jeden redstone si ještě půjčím. Ještě s tím mám dost. Tak hop, hop. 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 Mám repeater. Dva repeatery, uklidím hladký kámen, uklidím vít, jídlo dole, OK. To jde na přece jenom. Ah, máme lody, paráda. Myslím, že i z tohohle to jde udělat, ne? No jasně. Výborně. Zase mi to nebude jenom zase. Není, dobrý. Dvě slunce. WTF, proč tady nejsou žádný mraky? Mám mraky, ne? Nastavený.
Cloud. Myslím, že mám. No, to je jedno. A přišlo mě divný, že všude okolo jsou mraky, jenom tady nade mnou nic. No tak to je jedno. Tak jo. Jo, zapadá, čili já se skočím vyspat. A pak se vrhneme na to. Šup, zapadni, zvířat. Psi nechám. Dojím se. A doufám, že víc farma mě brzo dostat, že tady to je pak poslední chleba. A vajíčka tam jsou. A tady si myslím, že tou doličkou mám pěkný. Tak, teď už by to mohlo jít, tak hop, spát. Výborně, spíme. A vrhnu se na stavbu, máme nahráno už 5 minut zhruba, čili nejvyšší čas na tu stavbu vrhnout. Kopnu si to ještě. A už to se celé dá jest, já jsem to jsem fakt ty balony nevzal tenkrát z toho dolů. A naštěstí jsem ještě něco měl, že to bylo v pohodě. A já už asi vím, ze kdy ty balony mám, jak jsem tenkrát byl v džungli. A byl jsem i tam, tenkrát se tam ten jeden vykopal. Jo, je tady vajec. Kolik? Dost vajec. Ještě něco? Co mi zdálo, že to spadlo? Kolik je tam už vůbec to pic? Tam celkem teďka dostanu, že jo? Dost to pic. Čili ty vejce už si nechám. Ne, ty se ještě skočím v rychlosti uklidit, cvak. Perlu. Barně. Chceme to ještě rychle uklidit ty vejce. Hop. Hop. Vejce se budou teďka hodit, až budu dělat to se na slepice. Farmu. Já tady mám žádný vejce, já jsem tam všechno naházel vždycky. A to je jedno. No to chtěl. Jo, pak případně už si můžu vzít nějaký dřevo, ale... No, to ještě nechám. To ještě nechám, to budu dělat možná až příštím díle nějaký ten přístřešek na to. Tak, a mám takový už připravený design, bude to docela velká stavba. To bánu potom ještě rozmnožit. A teď si tak uvědomuji, že... Ještě si potřebuji vzít dvě věci. Aby jedna tu by jsem za stojík nepotřeboval. A to jenom tak pro ulehčení. Mám na mysli kyblík s vodou a druhou, kterou hodně potřebuju. A nechci ji znova vyrábět, ale měl bych ji mít někde tady. Motička. Výborně, stačí. Snad. A... vodu. Tak jo. Vždyť jsem četl, že to nepotřebuje ani kapku vody, ani melony, ani jině. A já tam tu vodu chci mít. Tak. Takže jsme tady. Čili dejme tomu, že ta odbočka bude někde v těchto místech, nebo až v těchto místech. A tě pojďme až v těchto místech bude odbočka, čili to pojede někde tady. A tady takhle bude odbočka. Tady to teďka pojedeme. Já to vlastně můžu udělat jednoduše, jako v kreativu, hop. Tak. Výborně. A jsme se zbavili takový množství trávy. Zároveň tady dobrá možnost tak získat nějaký ty semínka. Cvak. Zazbírám je, budou se určitě hodit při výsadbě zase. Však to je teďka velký, potřebuji přehled z hora. A další věci tam jsou. Tady ještě jich takhle srovnal, čili... Hop. To. Narovnáme to. Tady to bude zhruba dobrý už. Tady jsem někoho dělal hlína. Třeba si někde hlín. Kolik jí potřebuju? Kousky. Dva kousky hlíny se tady někde potřebuju půjčit, tak pojďte. Jeden. Druhý. Výborně. Jsou to tady zarovnat. No to jsem musí tři, protože tady ještě díra. Tohle tady určitě nechce a tady to ještě chci zarovnat, čili ještě jednu hlínu. Někde, třeba tady. Paráda.
Ale jdeme stavět, čili... Počkej, já si to musím ujasnit, jak to bude. Já se ještě skočím v rychlosti pro matroš a hnedka budu tady, čili za moment jsem tu. Tak jo, jsme zpátky, jak vidíte, já jsem si nabral už nějaký dřevo, udělal jsem si sleby, budu jsem uklidit semínka, cedulku s úkolníčkou a budu jsem ještě tady jdou pro vejce, bo jich tam zase 6. Čili vidíte, je to fakt efektivní, ta farma, doporučuju. Tak jo, teďka... Kam, dejme tomu, že v těchto místech bude odbočka. Já se tady už připravím, abych věděl. Výborně, jedna, dvě a máme naznačenou odbočku. Tak takhle potom bude někde vstup zhruba. Počká, to mi nevychází do toho mýho designu. Počká, jak bych to chtěl, cesta pojede zhruba takhle. A tady. Takhle a tady takhle zhruba bude někde ta farma v těchto místech. Nebo, já jsem to plánoval, že to udělám jakoby do takového, dalo by se říct tečka, že prostě tady bude jedna část, takhle, bude tady, čekat, ne, to nevychází, takhle bude jedna část, povede to takhle, a tady, že se to rozprostře jakoby do takového tečka, čili že tady bude roh, pak teoreticky, že by to... Čekat. To nevejde. Jo, takhle, že bude roh. Nebo že to bude třeba... Tady bude končit hranice s dýněma. A... Tady bude třeba končit hranice s melounama, že to prostě bude mít takovýhle tvar. Prostě bude do takovýho LK, jako by se dalo říct. Ne do tečka, ale do LK. A to koukám, že se to nevyjde, čili já to nakonec trošku pozměním, ten design. Tady to uklidím. Nakonec ten design malinko pozměníme. No, by to teoreticky mohlo být i v podzemí, ale to se mi zase nechce dělat. Ale jsme hezky nad zemí, aby to bylo všechno vidět. Počkej pro další vejce, kolik jich tady je. Paráda. To není počítám s tím, že se nějaký vejce despawnou, ale to nevadí. Čili ta cesta pojede zhruba takhle. A tady to bude. Čili... Já už si tu cestu vykopu, abych to věděl, abych měl třeba nějak přehled. Mě bez toho se to těžko představuje. Zkusím tady to. Tady dejme tomu dojde... No tady ještě ne. Tady může dojít nějakýmu zlomu. Takto. Teďka to pojede takhle. No, tu cestu kopu na kamene, no, to tak jedno nechází. Potřebuji to prostě vidět, jak to teď vychází. Jo, ještě jsem malinko za kamerou si tady opravoval, jak vidíte, věci helmu a tady jsem si opravoval, že nemůžu, to je zase rozbitý, měl to 200. Každý musel dát jeden diamant v kovadlině. Čili tady to teďka vyskládáme dřevem. A uvidíme, jak to dopadne potom. Výborně. A zbude svítit očka, no jasně, jsem slyšel, jak tam to kropo to vejce. No a koukne, budu dělat potom, tady to jsem potřeboval jenom pro přehled. Takhle. A na to zbude noc. A nedošlo kompletně už jídlo. Což není vůbec dobrý. Třeba se ještě skočím rychle do té čestky pro nějaký maso. Aspoň něco. Tak mám. Protože už toho fakt nemám. Jo, a ještě jsem malinko množil krávy. Pojď, potřebuji maso, třeba tady to chystám. Mím si třeba kuřata. Ráda. Akorát nám to vyjde, že až vyjdeme nahoru, tak se budeme moc vyspat. Ty kurata tam měsíce moc dlouho asi nevydržej, když furt sprintuju, ale to nevadí.
Tak, cvak, máme to. Zpátky, já jsem zapomněl potom pustit stopky, tak je pouštím teďka. Teďka nahrávám zhruba další 3 nebo 4 minuty, potom se zapnu nahrávání zase. No, tak jo. Já pak potřebuji pro ten přehled, skočím do toho sporty vejce, ať se mi něco nemí despawnovat, mám potom nějakou úrodu. Tak, hodně. Hudba nám začala pěkná hrát. A za troška to je dobrý nápad, co mi fakt líbí. No, snášejte, snášejte. Tak jo. Já se tady takhle malinko naznačím ten vchod, jak budu chtít 1, 2. To je tak, tak. 2. A tady to zase spojíme, hop, hop. Tady to odkopu. A takhle někde budu chtít mít vchod. No, to se možná, tady je málo místa totiž. Díky tady ty vesnici, jak je tady ten plot, to jsem tenkrát nedomyslel, že jsem to dělal takhle široký. Funguje to vůbec? No to ještě nefunguje. Tady taky ne, to je jedno. Mohu to žádně přeskočit. Já ty se to tady nedostanu. Kolik to ubírá ta peda? 30, 30. No nevím. A pak už to bude potřeba to opravit, tak jo. Uf, tak jdeme do začímaka, konečně na té farmě, už tady skoro 15 minut melu bez toho, bez nějakého účinku, čili... Tady vykopu. Příkop, kde bude voda. To je jasný, tady bude voda. Proč to kopu tady kodníčky, ta voda bude jenom takhle jeden půl, hop. Jeden kýbl, druhý kýbl a pojď. Hop. Krásně, jsem zpět kálesy. Hop. Tak to. Výborně, 1, 2. To, tady to je jak daleko, to je jeden, čili to bude tady vykopaný. Nebudu mít hodně velký tady tu farmu. Tady to bude spíš takový vystavěcí projekt, a zase jsem zahučel. Pokud to vede, to tady ten bok. Tady zakopu díru. Není potřeba. Uf, vodu mám. Tady doplníme vodu. A co jsem to zase udělal, pane bože? Jsou to asi malinko ten díl bude přetažený. A to si myslím, že vůbec nevadí. Brně, souhlasí to. Teď si půjčím motičku, již to asi nevíde, je to všechno. Na druhou stranu uděláme. A tady to bude jenom na dýně. Vidí, vidí, vidí. No, potřebuji o tom ještě bylo nezbývá i 6. Či tady budou dýně. Kde máme dýně? Tu. To je nějak rovnoměrný, jak to je. 1, 2 a já se teďka uvědomuji, že jsem to udělal blbě, ale co ještě navíc ještě přišel o dýně. Ta voda bude na druhé straně. No nic. Tak aspoň to je takhle jednoduše. No to teď musí být až tady. Teď praskne, no je konec. Čili já se teďka skočím udělat další. Tady by měl být myslím nahoře nějaký krafták, pokud se nepletu u věže. Tady tady ještě z doby stavby té věže. Pardon. Tady tady z doby ještě stavby té věže, čili... Tyčky nemám, takže to je 1, 2. Raz, 2.
výborně. Kolik to má? Time to farm, dostal jsem achievement a tady to nezjistím, kolik to má ještě durability. A to je ta čtvrtá, to je zbytečně ta motička zničena. To je trošku fail, ještě jsem nejspíš přišel o semínko, což je vůbec nejlepší. Kolik to má? 59 jenom, teda nic moc. Tak to, čili zase můžu zničit i tohle to, protože to je taky špatně. Nechci skákat, hop. Nečekám, jde takhle jednoduše. Hop, výborně. Druhou stranu. Kolikže tam má? 30. Ach, čili teď zasazíme teda ty jině, bohužel jsem o jedno přišel. Hop, hop. Hop, nějak rovnoměrně, časem se to rozroste. Mounil by se mi hodil. A teďka. Ještě? Jo. Uf, ještě. Jo. Musím zadělat tu díru, kdy tady nechci. Ještě. Perlu. Nic. Nic. No, přišel jsem o perly a nic se mi nepovedlo, no to je skvělé. Teď hynu. Tak, jak kopeme tohle, z toho do toho potom půjdou pěstně do té díry. Ty mě taky nevídou, tak typický. Aby mě někdy něco vyšlo. Podle představ. Farma bude vypadat jinak, než jsem plánoval. Všechno bude vypadat jinak, co se mi vůbec nelíbí. Teď jo. Jsem chtěl spoustu věcí jinak, no a všechno je jinak. Paráda, tady to děláme. Pysny, kde máme pysny? Pysny, jenom 16. Jestli jich mi zůstalo zůstalo víc, ale myslím, že mám aspoň půl staku. No. Čiže mě tady vidět ani na jednu stranu jedné farmy. No to je výborný. Kolik potřebuji? No 3, no tak. To není dobrý. No nic no, tak teďka to aspoň, naberu si zpátky vodu, jedna, dva. Hlínu. Mě na tom potom porostou ty dýně, takže skládáme na to hlínu. A vždycky jenom zmáčknu páčku, šup, vyjede to a máme to. Tak jo, teďka to aspoň vůbec stavíme. Mám aspoň nějaký základ, tak, tak. Tady vlastně bude skola potom. Takhle. Tady to má být, jo. Tady bude vříza. Ještě mi vřízový dřevo. Jedna, dva, tři. Čtyři, klidně. Jo, čtyři. Jo, čtyři, klidně víc. Jedna, dva, tři, čtyři. No jo, čtyři, je to nějaký vysoký. Vrně. Jedna, dva, tři, čtyři. Počkat, tady vlastně ještě okej nebude. Tady bude takový menší předěl plánu udělat, čili... Takhle. A teďka to bude takto. Teďka. Takto. Tak. Tak. Teď tu uděláme na druhé straně to samý. Tak, tak. Mřízu, čili to je 1, 2, 3, 4 a jdeme pokrádat zpátky dřevo, tohle mi došlo, čili dáme další stack. Tak dáme to začím boomílem, tady to rychleji rostlo, aha. Jo, dobře. Ještě takto a teďka to je tak, tak, tak. Dvě široká cesta, výborně, to tady potom povede zakázky cesta. To udělám pravděpodobně z těchto sabů, i všech jsem si vzal zase málo. Teď to můžu zrušit, že to mi tady nebude.
Jedna, dva, tři, mám se teďka, jsem se musel něco mrknout, a moje noc, a já už nemám perly, takže si skočím domů ještě potom pro perly, no, dobrý, nezničil jsem si to. Bude to mít takový divný tvar, ale uvidíme, jak to bude vypadat, to není, představě se to do nějakého obdélníku nebo čtvrté dá vždycky. To už je potom nejmenší změnit ty stěny toho. Čili vyspat se, potom si ještě to zpátky vezmu doma, tady perly. Spíme. Uf, 20 minut mám na stopkách, no. Pomaličku bude čas ukončit, dodělám okraje, no a mou novou farmu se nechám na příště. Já tím to zkusím nějak namnožit za kamerou ty dýně. Jo, jídlo potřebuji. Půjčte ty kuřata. Výborně. Vejce. Mají zase vejce. Plodí to fakt dost. Čím víc, tím líp. Vlastně. A teďka zase. To je dlouhý, ale to je nějak stejný. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, 15, 16, 17, 18. A na 19. je bříza. Za to vyjde. Tak jo, čili jdeme počítat, čili to je 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. No počít. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Počká na 19. je bříza. Jedna, dva, tři, čtyři. Fuj, vyšlo to těsně teda. Těsně. Tyhle hauzový tvar tady to. Dobrně. Počka, tady to není rozšířený vlastně. A je to jenom zúžený, ale ne rozšířený, sakra. Čili to můžu zase odkopat. Pojedeme to znovu, aby já to měl zase rozšířit tady na té straně. Čili to je jak? Čili to je takhle v ohybu a potom to je takhle? A jo. Jedna, dva, tři, jedna, dva, tři a tady to zase jedeme. Jo, to bude ještě mrtě třeba tady. Tady to spojíme. Ok, to nám muselo být dřevo. Ale nechci. No, tady to tady nebude, to bude bříza. No pak tady bude dřevo, tady bude bříza, čili to je 1, 2, 3, 4. Děláme hauzový tvar tohleto. Tady budou dvě pořádky skla. To je roste mrtě pomalu. A já to možná dodělám v příští díle, ještě tady skočíme pro vejce, protože tady to bude pán zasná, tady bude farma zasná pěkně dlouho. Čili... Za kamerou udělám potom to, že spočkám až vyrostou dýně, zkusím je tam trošku namnožit a uvidím. A zkusím tam, aby to bylo aspoň jeden řádek plnej. Já jsem se nezal první, co? A co jak to? Já to stojit nepotřebuji. To je jenom pro mě takový ulehčení. Ještě skočíme po zabíjet golemy. Koukal jsem, že tam nějaký byly. No, jsou tam vlastně někde tři. Co mi dá přijet? Teďka myslím spadnou další. Prý tři. To tady je. Kolik je na meči? Jsem se 60, tak pojďte hoši. Ježmar, ne? Pomoc, au! Fuh, já jsem tam zahučil mezi ně. Ale bože, mám se zase umřel. Proboha brnění. 34, na to není dobrý. To je
Kde jsem to zničil to? Tady to není? Tady je ta díra. Neskáču tam, protože mě zabili ty smejdi. No ale zabili mě, ale zničili mě brnění. To je chci. To je, já si můžu vyskočit, sakra. To je vůbec nevědom. Není. Výborně. Pojď. Můžete, všichni. Jeden mrtvej. Další nějaký nejde mrtvej. Tyjo, to je hrozný halus proti ten meč. Volně mrtvej. Mrtvej, tak pojď ještě ty. Tam železa schválně. Typuju 40-50, že jich tam bude těch želez. Tak schválně. Kytky nepočítám, kytky jsou pro mě odpad. Umři už. Mám já ten luk šikovnej? Mám. Pojď. Výborně. Velika jsem 50. 29 před... Počkat, to je 29? Tak to je nějak hodně málo. To jsem fakt čekal víc teda. No nic, už to skočím fakt ukončit. Možná se ještě teďka skočím pro ty perly, že jsem tady poblíž baráku. Už to bude vypadat, jo. Tak si, já jsem si tam tím záhybem, co jsem si tam udělal dneska, zjel akorát. Pojď perly, tady tam nedělám to už za kamerou. No ne, neudělám, budeme pokračovat v příští díl, ale zkusím aspoň, aby ty dýně byly všude. Už narost, aspoň jeden řádek, abych měl. Takže potom už ten druhý bude v pohodě, to je tam sklidím a mám druhý. Takže potom to samý bude s mou noma. Borně. Pojď nahoru. Teď jsem říkal, že udělám to zábradlí, už jsem taky ještě neudělal. A nic. Když já to pro dnešek ukončím, děkuji vám za shlídnutí. Tohle to vypadá celkem zajímavý ten tvar. Děkuji vám za shlídnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, rozhodně ho nezapomeňte ohodnotit a pokud chcete být informováni o nějakých novinkách, tak si rozhodně zapomeňte pár na můj Facebook na adrese www.facebook.com/gorovavidea a tohle bylo už pro dnešní díl opravdu všechno, já se s váma loučím, děkuji vám za shlídnutí a zase někdy, ahoj.